Krásný den z Brna Černoviček. Kde vám na této slepé ulici nabízím příležitost ke koupi jižně situovaného a velmi slušného rodinného domu, včetně garáže a po kompletní opravě. Pojďte, přijměte moje pozvání na prohlídku tohoto domu. Vadec, pinec, klouzačky, zajděte si pro hračky. Hledáte útulné rodinné bydlení s možností se okamžitě nastěhovat? A co takhle rodinný dům za cenu bytu? To je nabídka. Tak na nic nečekejte a zavolejte. Váš rodinný realitní makléř Pavel Seidl, Remax Deluxe Brno.